Tak, tady máme hru uloženou. No. A jdeme dál. Kostěný nůž. Kostěný nůž. Vezmem. Tak, co tady? Jo, to jsou ty poznámky, to jsme četli. Jo, Marcela, to jsme taky četli. A teďka jsme tady. Takže já bych se vrátil asi zpátky, nebo... Otázka, jestli ještě můžeme nějak prozkoumat něco. Tady byly. Já bych to vzal asi zpátky tudy. Se hodí. Po tomhle asi chodit nechceme. Tady nějaká kytička. Tabákový list. Okay. Tohle to nebrat, potom se pozvracíte. Hele, čudíci. Jo, tak my jsme asi někde tady, takže my musíme severovýchod. Je nějak tak. Ne. A v tom se umejeme. Aspoň nespracujeme rýbu.
kapitán. No. Tak 49-24. 49-24, jo, tak jsem tady. Já, omdlel jsem, padnul jsem. Zmíším, co můžu letět. Červíček. Něco s A350.
Kočička. Už vím a krásně mi to vychází. Hey Mia, are you asleep? No, not really. What's up? Oh, nothing. Just... I'm terrified. You're spending the night there, alone. You are worried about me. Really? Well, I can't help it. I wish I could see you. Ježiš Maria. Už to začíná. Istanbul, Berlín. No tak jo. Takže teďka jsme tady. Takže půjdeme na jich. Tady je haďák, aha. Vidíte? Musíte koukat. Mě kousnul, podívejte se na to. Matrace. Máme horečku. Jdeme úplně dolů. Tady.
Tak. To mal byť nejaký ten osmičiek. Ty můžeme. Hele, myš, pracovat. Papír. Okay. Javice. Ale tady je. Známý plot. Hey, Mia, are you asleep? No, not really. What's up? Oh, nothing. Just... I'm terrified. You're spending the night there, alone. You are worried about me. Really? Well, I can't help it. I wish I could see you. Teďka jsme úplně tady, takže buď půjdeme tady doprava zpátky k té kotvě. Ta pijavice. Ten plot, co tam je, ten takovej ten oranžovej, ten je dobrý. Mám doporučuju. Tak jsou dobrý ty houby. Já bych žlutý oranžový, ty vám nic neudělají.
Ty modrý, ty myslím taky ne, ty jsou na červy. Tohle to rozhodně nejeste, potom se odvracíte, pokadíte. Jak vidíte, je tady toho dost. Tady je zelená. Tady by to chtělo normálně asi... Kdybychom si udělali třeba aspoň nějakou chvíli. Dobrý je potom, když si to tady jakoby, když si to tady to maso odhodíte všechno, tak se s tím nestane, bude to lehčí, ale hlavně tak. Budete moc dělat, běhat, nikdo vám to nesebere. Zůstane to tady. Jeden klocek. Pracovat. Pracovat vládu. Palmový les. No tak na přespání. Je to těžký, no, je to král džungle, takže musíte se přizpůsobit. Je nějaká palma.
No má daj, že se něco děje, jo? Půjdeme se vyspat. A hele, máme tady banana. Malý klacíka. Svínek. Třetí kolečko Raina, a? A pečeme. A je. Neupečeme si nic. No, ale každopádně jsme tady pod tou kotvou, takže tady to máme prošlý, takže můžeme jít tudy a takhle to jakoby nějak obejít a dostaneme se zpátky semhle. Ale aspoň víme, že máme tady nějakou tu bejsku. To vezmeme takhle podál. Jánu. Tady u těch by občas mohl být nějaký oříšek. Kravice. Jak jsem říkal, tohle to nebrát. Ale nová lokace. Tak už jsme tady. Tady nic není. Pozor, někdy tady může být i štír. Huh.
Říkám. Říkáme. Jo. Hele. Marcel, včera jsem tě viděl mezi stromama, neděláš dobře, že jsi přišel tak brzo, ještě nejsem připravený. Volal jsem na tebe, protože to tady začalo být dost nebezpečný. Nejdu si za tě později. Prozatím se nepřibližuji k laborce. Před pár dnama chytili nějakýho gringa, to se tolal džunglí a spolu s ním přivlekli tu zatracenou nemoc. Raul onemocnil hnedka a já utekl, abych to nechytil. Budeme muset jít s někým jiným, ale neboj se, já někoho najdu. Je mi to líto, že nic nejde podle plánu, ale ještě pořád to dokážu napravit, jen si potřebuji trochu odpočinout. Tady v džungli je hrozný vedro a dusno, až se mi těžko píše, písmena se mi kroutí před očima. Bude nejlepší, když se schováš v té jeskyni, je tady bezpečí a chládek. Pij hodně vody, ale ne z řeky. Tam jsme dali ty chemikálie. Přijdu si pro tebe, jakmile budu moct. Django. Aha. Hele, svačinka. Pomerančový džus, dobrý. Teď se aspoň můžeme vyspat. A tak už jsme tady, dobře. Thirsty. Teďka jsme tady. Mě by zajímalo, kam bych se dostal, kdybych se tady vrátil. Nebo víte co? Tady vyspím, až si to uložím. Nebo se jakoby vyspím. So, still looking for climbing gear. Nowhere to be found, huh? Any ideas? Well, I have a map, a marker, notebook, and a sense of humor. Is that so? Staying positive is a first rule of survival. Everyone knows that. And what's the second? Surviving, of course. Yes, you are the real expert.
Jo, tak tady jsme si to jsem si to mohl ušetřit. Bych potkal nějakou tu modřinku. Hele, banana. Oříšek. Teď si ho dáme. Vždycky většina u těch bývají dva. A rosnička tu ne. Teda pralesnička. Takže teďka jsme podle mě úplně tady, takže já bych to vzal semhle, podél a někam sem. Ježiš. Víte, kokodrilo. Kokodrilo, tyjo. Okay, Mia. I have something to tell you, but don't freak out, okay? Why would I freak out? I might have come across the caiman. I told you not to freak out. I'm talking to you, right? It means that I'm fine. And what about the caiman? I killed it. How am I supposed to stay calm when you are charging at caimans? But I killed it. Sure, but it could have just as easily killed you. That's true, but I killed the caiman. By myself. You're not letting this go, huh? Congratulations. You are the king of the jungle. Ano, král džungle. Ah, this is exactly what I wanted to hear. Over and out.
A my jsme těžký jako prase. Já budu potřeba obsidiánový kámen. Se jsme špinaví jako tuříni. Thirsty. Papoušek. Pracujem. A pak, když bude pršet, tak to bude jako krunýř. Thirsty. Ty sklený oštěp, jo?
to rest. Teďka padnu, no. Tam je, co vidím, dobrý. To by mohlo být, že bychom tam mohli prospat. Ale pralesnička, tu nechceš? Hey, Mia. Found the dock, but it looks abandoned. Are you sure there's no one around? Yes. I'm all by myself. Damn. Honey, just stay strong. Yeah. I know. Se vyspíme. Je, tak to jsme našli dobře přístav, tak se tady možná uděláme bejsku. Ale tady se dokonce můžeme uložit, super. Bych možná asi udělal to, že bych tady asi možná nějakou zástěnu. Tak, a to bude potřeba. God, I'm so hungry.
vláda, už je tak to na mě tak těžký. Thirsty. A tady máme něco. Well, I found a boat, but it's damaged, and it won't float. Looks like someone did it on purpose. Who could have done it? I don't know, the cartel? Maybe someone tried to run off with a package. I don't want to know. Every time you mention the cartel, I can't help it. I fear for you. Listen, Mia. There's no one here. No need to worry about me, okay? I'm holding on. Somehow. Okay. Thirsty.
Packová past na rybě, velká past na rybě. Že máš. Bad idea. I need to rest. God, I need to use a drink. Disgusting. Ugh. Těžký, když to dělá člověk sám.
mohli by se to za někde získat. Kidding me. Na nový líst. To víte, no. So hungry. Tak.
Tak. Uložit. Jo, tak šipy nějak. Ano. Thank you.
kámen. Bam. So hungry.
necháme si výlu. See it hanging out. Ještě nejlepší kopie, co jsem mohl udělat, jo?
dobré. Tak jsem omdlel, no. No. Jaký červ zase? Jo, tam je piraňa, jo. Ježišmarja. Tak to tady takhle necháme a tím to ukončíme. Ano, zase jsem umřel a já jsem netušil, že tam je piraňa. No tady ve vodě. No to já bych byl taky více zdravná, mrtvej.
by to chtělo najít, že jo? Základ je to ukládat, no. Ještě kousíček. Thank you.
Ben. God, I'm so hungry. No, chtěl jsem. Ne, já to naštěstí ukládám nějak, takže... Ale zajímavý je... Tak já musím udělat háj.
Ale haďák, fuj! Jo, čičinka. Pár ohýnek tam ještě. A tady to ukončíme asi. Tak, zpracovat. Vice. Thank you.
udělám si výlohu, zbavím se těch kostů. Aha, otrava jídla. Počkat, to mi chcete říct, že když s ním maso z velký kočky, tak mám otravu jídlem? Tak, kokos. Uf. Robit. Děláme si Bidena. Hydratačka. Proč? Asi ještě chvíli, co je tohle? Počičíte te hesáky. Jak to jde, no jde to, mám otravu jídlem. Ale pomohl mi výluk z kostí proti otravě.
Tak. OK. Vyskíme se. Uložíme. Tak a tady to ukončíme, jsme tady. Takže příště, že bychom to probendili tady, zkusili tady tu říčku, tady tu oblast. A tady asi evidentně nic není, můžeme to zkusit ještě nějak prozkoumat, tady takhle po okolí a uvidíme. Takže zatím se mějte hezky a uvidíme se příště.